Debica Presto HP je letní pneumatika s ideálním poměrem ceny a kvality. Pneumatiky jsou totiž vyráběny koncernem Goodyear, proto mají přístup k pokročilým technologiím i standardům výroby. Zároveň si ale díky značce Debica zachovávají širokou dostupnost. Gumy jsou určeny pro malá vozidla se středním a nižším výkonem. Design nabízí vysokou přilnavost a bezpečnost jak na suchém, tak na mokrém povrchu a především nízké riziko aquaplaningu. Kvalitní směs zaručuje dlouhou životnost pneumatik.